Česko. Kvízová hra, která zábavnou formou prověří vaše znalosti o naší zemi. Otázky jsou rozdělené do 6 okruhů, ve kterých se dozvíte i spoustu zajímavých informací. U téhle hry je důležité nepodcenit přípravu, což ale přináší i některé nevýhody. Třeba na památky si zásadně kupuju lístky na všechny prohlídkové okruhy, abych nasála všechny informace. Akorát to trošku leze do peněz a člověk nemůže mít všechno. Vojti, dneska bude k obědu rohlík. A na naučních stezkách si čtu informační cedule do nejmenších detailů. Z čehož ale není zbytek výpravy až tak nadšený. Tak jděte ještě tak napřed. O více než několik minut později. Kluci? Co se týče získávání informací u sportovních témat. Pardon, že ruším, já mám takový dotaz na vás. Ono, jako, že se to může dotknout někde jako nahoře, jestli je to i trošku jako jiný, než když se hraje jako venku, jestli se třeba trošku jako upravený, já mám tady... No tak na některá sportoviště už mám zakázaný vstup. A v práci aplikuju systém kvízových odpovědí na své kolegy. Tady, prosím tě, kolik je jich skladem? Za A 3, za B 28, za C 53. Abychom ten den měli takový zábavnější. A co na to moji kolegové? Za A jsou mega nadšení. Za B zas až tak nadšení nejsou. A za C moc se mnou nemluví a snaží se mi spíš vyhýbat.